pro váš lepší zítřek. Následující informace jsou přísně tajné a určené pouze pro výzkumný tým. Subjekt 0261 Název Přísně tajné Věk 27 let Krevní skupina B pozitivní Podávání léku Subjektu byla podána dávka vymazáno. Popis Subjekt má vzhled běžného člověka s výjimkou jeho bledé kůže. Mentální schopnosti subjektu se poněkud zhoršily. Nicméně stále vykazuje znaky inteligence. Anamnéza Subjekt byl zajat a převezen do zařízení před 108 dny. Počáteční převoz proběhl bez problémů. Avšak s postupujícími experimenty docházelo ke stále častějším úmrtím zaměstnanců. Celkový počet mrtvých... Neznámý. Den první. Po užití drogy subjekt zpočátku nevykazoval žádné známky změn. Během inkubační doby neustále prosil věce, aby ho pustili domů. Nebylo mu sděleno, proč byl umístěn do tohoto konkrétního zařízení. Chvíli na to jsme přerušili komunikaci se subjektem úplně. Den třetí. Subjekt tráví většinu času spánkem. Když se probudí, volá na strážné, aby ho pustili ven. Den pátý. Když doprovázela bezpečnostní jednotka subjekt do sprch, vrazil do jednoho ze strážců provizorně vyrobený nůž. Na místě ho tím zabil. Byl spoután a umístěn zpátky do cely. Strážní, kteří měli na starost sledování cely subjektu, byli eliminováni, jelikož si nevšimli, že si subjekt vyrábí zbraně. Den osmý. Kůže subjektu je stále blečí. Je přítomný i pokles hmotnosti. Den devátý. Subjekt si stěžuje na ztrátu chuti k jídlu. Veškeré jídlo, které mu bylo podáno, bylo buď napůl snědeno, nebo zůstalo zcela nedotčeno. Hodně času tráví katatonickým sezením a mumlá si pro sebe nesouvislé a nesmyslné věty. Den desátý. Během raního vyšetření subjekt napadl a zabil jednoho z vědců tím, že ho kousl do krku. Ostatní utekli dříve, než je stihl napadnout. Subjekt nejprve projevil viditelné známky lítosti, ale pak pokračoval v požírání těla. Zbytek dne strávil po sedem uzdi. Den třináctý. Subjekt si pro sebe celý den něco mumla. Možná trpí v důsledku extrémní izolace a šoku ze zabití vědce. Některá slova, která neustále opakuje, jsou: Nechtěl jsem. Je mi to líto. Zasloužil si to? Co se to tu děje? Den 14. Subjekt ztratil schopnost přijímat živiny z běžných jídel. A to i prostřednictvím kapaček. Nejen to, ale zdá se, že se mu jídlo úplně hnusí. Kvůli tomu mu je podáváno syrové maso. Zdá se, že to je jediné jídlo, které neodmítne. Den 15. Síla subjektu roste. Během ranního vyšetření se mu podařilo vypořádat se s ochrankou a zabít všechny zaměstnance v místnosti, konkrétně pak jednoho strážného a tři vědce. Smrti vědců by se dalo zabránit použitím uspávacího plynu. Nicméně testování fyzických schopností subjektu bylo prioritou. Den 24. Síla subjektu roste. Jeho spotřeba masa se zvyšuje a zdá se, že maso zvířat ho již neuspokojuje. Denně je mu proto dodáván jeden živý subjekt, respektive další pokusné osoby, které sem byly přivedeny pod záminkou probíhajícího sociálního experimentu. Pozorování Po vstupu do celý subjekt tráví asi minutu zíráním na svou kořest. Obvykle neodpoví na položené otázky. Nereaguje na jakoukoliv sociální interakci. Jednoduše přejde k útoku na svou oběť, Kterou nejčastěji zabije kousnutím do krku. Den 31. Osobnost subjektu se vytrácí. Zdá se, že mu zůstalo jen zdání inteligentního myšlení. Ve své podstatě přestává být člověkem. Například dnes, když se k němu během vyšetření přiblížil vědecký pracovník, subjekt byl povolný, vykazoval známky krátkého chování, poté u kousu zaměstnanciku zobličuje. Pěst mi ho několikrát udeřil. Dokonce i poté, co se z hlavy věce stala krvavá kaše, pokračoval v nepřítomném hyzdění jeho mrtvého těla. Teprve po devíti minutách subjekt přestal a přešel ke konzumaci ostatků. Provedené testy ukázaly, že se přitom subjekt uklidnil a zpomalil se mu tep. Den 33. Subjekt nevykazuje žádné známky základních životních funkcí, tím to mám na mysli. Srdeční tep, dýchání a tak dále. Přesto si stále zachovává motorické schopnosti a disponuje extrémní fyzickou silou. Tento jev bude podroben dalšímu zkoumání. Den 38. Subjektu se podařilo zlikvidovat celou bezpečnostní jednotku, která ho přišla doprovodit do sprch. Bezpečnostní opatření byla posílena. Den 43. Subjekt přestává spát. Celý den i noc tiše postává v celé a stále zírá na dveře. Když do jeho cely vejdou věci, upře svůj pohled na jednoho z nich. Z předchozích pozorování vyplývá, že pokud subjekt upře na jednoho z nich zrak, z největší pravděpodobností dojde k smrtelnému zranění. Důrazně se doporučuje vyhýbat se očnímu kontaktu se subjektem. Den 50. Vzhledem k obrovské síle subjektu budou vědecké týmy docely vyslány pouze v případě nouze. Den 76. Subjekt je čtyři dny stojí bez hnutí. Den 91. K nasycení subjektu 0261 je zapotřebí stále více živých exemplářů. Navzdory obrovskému apetitu a abnormální síle si zachovává vyhublý zlat. Den 99. Jeden z vědců, který přišel do styku se slinami subjektu, se necítí příliš dobře. Byl umístěn do karantény a začal vykazovat stejné příznaky jako subjekt 0261. Je nutné další pozorování. Den 108. Subjekt 0261 uprchl. Během eskorty do sprch se subjektu podařilo uvolnit pouta následně napadl a zabil celý vědecký i bezpečnostní tým, který ho cestou doprovázel. Zprvu bylo ochrance nařízeno, aby ho spoutala, ale uspávací prostředky a paralizery se ukázaly jako neúčinné. Následné použití popruhu a síti bylo vzhledem k jeho brutální síle k ničemu. Bezpečnostní jednotky obdrželi rozkaz odvalení. A to? Použít smrtící sílu. Palba z automatických zbraní na subjekt 0261 se ukázala jako neúčinná. Stalo se však něco zvláštního. Místo toho, aby subjekt své oběti zabil, povolili je na zem a vyvrhli jim krev do obličeje. Poté je nechal bez povšimnutí ležet. Zaměstnanci i ostatní subjekty, které přišly do styku s krví nebo slinami subjektu 0261, se začaly silně zmítat na podlaze. Poté vstali a okamžitě přezali stejné vzorce chování, včetně fyzické síly subjektu. Napadali ostatní a vyvrhovali na něm přitom krev, čímž se nákaza velmi rychle rozšířila. Navzdory divokému a primitivnímu chování a způsobům útoku si nakažení zřejmě zachovali jistou formu inteligentního myšlení. Den 110. Všichni jsou mrtví nebo přeměnění v monstra. Nakažení prorazili dveře zařízení a unikli. Jeden z nich však stále zůstává uvnitř. Subjekt 0261 stojí před mými dveřmi už dva dny. Přestože je místnost zamčená, mohl bych kdykoliv prorazit, ale tuším, že si se mnou hraje. Myslím, že se chce pomstit za těch 108 dní, které strávil ve své celé. Podle pozorování vím, že tam může stát celé dny, možná i měsíce. Nemám zde žádné jídlo ani vodu. Mohl bych čekat, jestli v nejbližší době dorazí pomoc, ale pochybuji, že je vůbec nějaká na cestě. Celý život jsem strávil holbou za vědeckými úspěchy, snahou překonat lidské hranice, jen aby mě dohnal a zničil můj vlastní výtvor. Pravděpodobně jsem tím odsoudil k záhubě celé lidstvo. Kdokoliv tuhle nahrávku slyší, najděte si bezpečné místo a ukryjte se tam se svými blízkými. Protože oni přijdou. Pokud jde o mě, můj čas se blíží ke konci. Mám tady svou příruční zbraň, ale subjekt 026. není ten, na koho se jí právě chystám použít. Maggie. Jestli tohle slyšíš, prosím, odpustme.